Hlavní moderátoři dnešního večera, Simčo, Michale, jak se stoužili? Řekněte mi nějaký pocity z dnešního večera s dámy České republiky roku 2022. Tak Simčo, dáma má přednost, jo? Jsem se koukla na Michala, protože on vždycky rád začíná, ale já jsem nadšená. Opravdu teď, když ještě vidím ty dámy za sebou, tak nebudu říkat, vyhrála tato správná, protože si myslím, že opravdu každá dáma, co tady dneska byla, je dáma s velkým D a přeju jim do života opravdu jen to nejlepší. Jenom to, že se sem přihlásili, vnímám jako obrovský krok a myslím si, že nejen my, ale i oni si to užili a to je nejdůležitější. Michale, jaký na to ty máš názor? Těžko se mi navazuje na Simonku, protože ona řekla úplně všechno. Každopádně klobouk dolů, já už jsem o tom hovořil při našem rozhovoru v rámci tiskovky. Jsou to neskutečné hrdinky, dokázali tady to, že ženská v jejich letech dokáže víc než jenom svoji práci a rodinu. Že oni dokážou si najít ten čas pro svoje koníčky, dokážou si najít ten čas, aby se zabavili, aby zdolali nějaké překážky. A dostali se třeba do finále dáma České republiky. Těmto se to podařilo, večer byl nádherný, plný emocí, zakončený pompézní atmosférou, takže klobouk dolů. Celkově se mi to líbilo, doufám, že za rok se tu opět všichni sejdeme. Levá, pravá, levá, přes pravou, levá, pod pravou. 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 Jak pak vy dva jste si užili vlastně ten rozdíl mezi miskou a dámou České republiky? Je to těžká otázka, čekala jsem právě, jaké to bude, protože s miskou to už máme mnoha leté zkušenosti, ale dáma roku je pro nás oba, si myslím, úplně nová zkušenost. A je to v hodně věcech podobné a možná mi i přijde, že ty dámy si to užívají možná trošku víc, než ty mladší dívky v Miss České republiky. Mně je blbý říkat mladší, starší, jo, aby si to nikdo nevzal špatně, ale přijde mi, že ty mladší dívky, tak se ještě hodně tak jako zkoumají, jo, a opravdu dbají, ať je to precizní. To samozřejmě i tyto dámy, ale ty už opravdu přišly s tím, že si to jdou užít a už do toho jdou trošku jinak. Je tam vidět trošku jiná životní energie, ale jinak je to vlastně hodně podobné a myslím si, že ve volných disciplínách by teda řadu misek i s těmi postavami, co teda mají, strčily do kapsy. Michale, jaký máš na to názor ty? Já bych to zakončil asi tak, že misky máme skleněné, porcelánové, dřevěné, ale přátelé, dáma České republiky je jenom jedna.